Tak já myslím, že dnešní zápas se hrál za hodně špatného počasí, že ten porivý větru si myslím, že jak tu kombinaci nebo celkově hru hodně ovlivňoval. Bylo to sice stejně pro oba dva soupeře, ale myslím si, že to fotbalu celkově jakoby nepřispělo. Jo. Na druhou stranu, co se týče hernosti, tak soupeř přijel bránit v hlubokém bloku a to se nám v dosavadních utkáních moc často nestávalo, takže i když se kluci snažili hrát tak a dostat se přes tu první úroveň soupeřova valu, tak tam potom jsme měli trošičku horší orientaci, hráli jsme to pomalu a nedošlo to až úplně takového finále, co bychom si představovali. Ale myslím, že když se ta kombinace podařila, kluci se dobře nastavili, takže z toho byly pěkné šance a nakonec jsme z toho dokázali dát krásnou první branku hned v první minutě, hned na začátku druhého poločasu taky na 2-0. Ale soupeř byl breakový, myslím si, že Houževnatý měl tam poměrně dost zkušeností v čele s brankářem Samuelem, že ti si myslím, že ti starší hráči tomu dali kvalitu, dali tomu klid a ti mladí hráči se v tom určitě nestratili. Takže Varnsdorf, i když je pod náma, jo, tak nemyslím si, že dneska jakoby přijel hrát nějakého odevzdaně, jo, ale počkali se na to takticky a myslím si, že nás tom hodně i potrápili. A my jsme dali góly hezky, oni taky. Jo, myslím si, že o ty dva góly jsme lepší byli a že jsme si zasloužili vyhrát.